Nadační fond Kalich Alexandra Vondry uspořádal další benefiční koncert pro hospic svatého Štěpána v Litoměřicích. Akce proběhla na litoměřickém Domském náměstí a hlavní roli na ní tentokrát hrála nejstarší česká folková kapela Spiritual Quintet. Vystoupení pod širým nebem si nenechali ujít stovky lidí a účast tak předčila všechna očekávání. Já myslím, že Litoměřice jsou v mnohem jedinečným městem. Je tu spousta kulturních akcí a teď na tom konci května, začátku června se jich nakumulovalo jako hrozně moc, takže jsme trošku váhali, jaká bude účast na tom dnešním koncertě. Myslím, že účast předčila naše očekávání. Jenom v předprodeji se prodalo 200 vstupenek a plno na místě. Uvidíme ke konci koncertu, jaký bude výtěžek, ale zase musím jenom poděkovat všem, kterým stojí za to přijít a podpořit dobrou věc. A co říkám dobrou věc? Podpořit lidi, kteří to potřebují. Koncert si pochopitelně nenechal ujít ani Alexandr Vondra, který prozradil, že kapela Spiritual Quintet na akci rozhodně nehraje náhodou. Já mám spirituály rád, já jsem na ně chodil jako dítě. My vždycky se snažíme hledat něco, co přiláká starší i mladý. Je to charitativní koncert pro hospic. Čili to nemůžeme cílit jenom na nějakou jednu věkovou skupinu a my jsme to nevzdali, ty koncerty pro hospic, a jsem rád, že to nevzdali ani lidi, vidíte, že přišli. A spirituálové 55 let jsou na české scéně, to je neuvěřitelný výkon Jirky Tichoty a celý kapely. Nadační fond Kalich hospic svatého Štěpána podporuje dlouhodobě. Na jeho konto už pomohl vybrat 100 000 korun. Nadace se ovšem snaží pomoci i dalším litoměřickým institucím a projektům. Nadační fond Kalich existuje 9 let a tady na Litoměřicku za tu dobu podpořil projekty asi za 2,5 nebo už je to víc než 2,5 milionu korun. Pokud je o ten hospic, tak každý rok se daří tak 100-150 tisíc a je to 4x po sobě, že jo? Takže hrubým odhadem to, ten 500 000 určitě bude, co jsme vlastně na to pomohli vybrat. Pomáhali jsme loni skautům tady v Litoměřicích, pomohli jsme biskupství s nějakými památkami sakrálními, pomohli jsme Klokánku, teď se vede velká debata a myslím si, že ten litoměřický Klokánek dělá dobrou práci, já to mohu vidět, každý rok mu pomáháme. Teď jsme zase třeba podpořili filmový festival, který bude v létě, čili těch akcí je víc, ale tohle je taková naše, já bych řekl, pilotní akce, kdy to je víc vidět a přijde podpořit víc lidí. Tamto jsou akce, které podporujeme z našich zdrojů průběžně. Benefiční koncert Spiritual Quintetu nakonec hospici svatého Štěpána vynesl neuvěřitelných 192 280 korun. Pokud jste na této nevšední akci chyběli, pak vězte, že litoměřické zařízení paliativní péče můžete nově podpořit i dárcovskou SMS. Více informací najdete na www.hospiclitomerice.cz.